Tak já si myslím, že se odehrál takový odputný utkání s těsným výsledkem, kdy je rozhodli u nás dvě chyby v defenzivě a jsme dokázali pouze dát gola, myslím, tuším 5-3 a to je málo, když chcete uhrát výsledek venku. Tak my jsme čekali takhle dobrou hru soupeře v obranné fázi, si nedostali gol v Přerově, tak svědčí o tom, že bráně velmi dobře, vykrývali výborně střely, vynikající gólman, takže těžko jsme se přesto dostávali. Naštěstí se nám podařilo to otočit, jsme brzo vyrovnali, protože kdyby to udrželo trošku díl, tak výsledek mohl dopadnout všelijak. No. Takže jsme rádi za to vítězství, vyrovnaný zápas, my jsme tam měli o něco víc šancí, ale říkám, vyrovnaný utkání, soupeř, výborná defenzíva, výborný gólman.